Zachránit člověka z nebezpečného jezu, dovednost nanejvýš aktuální nejen teď na začátku vodácké sezony. Naučit se základní postupy měli během unikátního kurzu možnost hasičtí záchranáři. Toto je v podstatě unikátní kurz, který nedělá nikdo v celé Evropě a je to kurz záchrana z válce. Válec je takový slangový výraz pro zpětnou vodu, která se vrací pod jezem a pokud se do ní někdo dostane, tak z toho těžko odplavává a dost často jsou z toho i nějaké smrtelné utonutí, ten člověk tam v podstatě zůstane. Takže my učíme hasiče techniky, různé techniky, jakým způsobem zachraňovat, pokud se dostanou do stavu, že přijedou k jezu a někdo se jim tam topí. Pojďte rychle pomoct, pojďte rychle pomoct. Těsi nebezpečné jez, jeli jim bohužel rali na raftu, já to viděl. Všechno jo, to viděl, chlapi. Já nevím, tady. Přecenění vlastních sil, alkohol, nezodpovědné chování, hloupé sázky, ale i nešťastné náhody jsou častým důvodem, proč musí hasiči někoho z vody zachraňovat. Na řece to už byli kolikrát jsme dělali i vylovování lidí, kteří tam zůstali zaháknutý pod větvem a tak dále. To jsou pak takový trošku složitější případy, kdy se ten člověk už de facto hledá, kde je mrtvý a jak ho z toho dostat. Jakmile vás to dostane někde pod větve, tak člověk sám si nepomůže, aby se dostal nad hladinu. Hrozný. Strašně silný proud, nedá se s tím lehce bojovat, no. Tak on to drží celkově všude, u toho jezu a tady vlastně u toho jazyka toho jezu, když jsem to nestihl překonat, tak mi to hodilo zpátky, že jo. No a pak se z toho dostat, no. No dobrý, příjemný, protože je teplo, v tom obleku je hrozný vedro, v tom se člověk schladí aspoň. Ale jinak je to poměrně náročný fyzicky. Jsem se hodně vyndal cestou tam, vysílil a na cestu zpátky už jsem měl síly. A špatně jsem asi trefil tu cestu, nejlepší, nejvýhodnější. Tam mě to chytlo nohu a vracelo mi to zpátky. Tak jsem potřeboval více zabrat, ale má to sílu. Má to sílu. Jo, ale je to super si to vyzkoušet. Doporučuju všem. Ne, dobrý. Vodě, dobrý. Akorát jsem tam trošku zajel špatně, že? Je to dobrý, akorát se u toho člověk zadejchal, no. Bylo to nakonec proti tomu proudu, ale pěkný. Hasiči si postupně vyzkoušeli záchranu pomocí házecího pytlíku na laně, záchranu ze břehu, na raftu, pomocí lanovky i možnost sebezáchrany. Snažit se někomu pomáhat bez zajištění je téměř nemožné. Určitě ne. Sebevražda. A co zkušení záchranáři radí pro případ nouze? Chce to zachovat klid, protože ve válci strašně rychle ztrácíte síly. Ta voda vás mele, různě vás přetáčí, natahuje si vás zpátky pod jezd, je vás zase de facto zašlape do té vody. Takže chce to šetřit síly, dostat se ideálně plaváním šikmo ke břehu, aby tam vám někdo mohl pomoci. Pokud jste 40 metrů od břehu, horko těžko se k vám bude někdo dostávat, takže nějakou své pomocí a aktivním kraulem, plaváním se pokusí dostat co nejbliž ke břehu, kde už ta záchrana je potom snazší. Během 10 dubnových dnů se speciálního výcviku zúčastnilo postupně 120 hasičů z celé republiky.